VS Invest akciová společnost patří mezi středně velké stavební společnosti. Zabývá se veškerou stavební činností, od projektu až po kolaudaci, realizací staveb a jejich částí, změnou staveb, včetně jejich rekonstrukcí až po jejich odstranění, a to na území celé České republiky. Společnost má za sebou řadu úspěšně realizovaných zakázek v oblasti bytové i průmyslové výstavby. VS Invest se specializuje především na provádění monolitických železobetonových konstrukcí, při jejichž realizaci využívá systémové bednění Paschal, Doka a Perry. Dále provádí montáže ocelových konstrukcí i prefabrikovaných železobetonových konstrukcí. Mimo běžné stavební práce realizuje také strojově prováděné zemní práce, včetně protlaků, inženýrské sítě a kompletní zateplování fasád. Provozuje nákladní autodopravu a provádí řemesla jako obkladačské práce, malby a nátěry, omítky, štuky, sádrokartony, zámečnické výrobky, včetně výroby. Široký záběr činnosti doplňuje provádění bezprašných podlah s vysokou odolností proti obrusnosti, vhodných jak do potravinářských, tak průmyslových provozů.